Děkuju. Dobrý den. Teď si asi 5 minut představujte, že jsem pan Štefan, protože teď bude následovat taková ta jakože komerční část prezentace, kdy cílem bude představit novinky knihovního systému Verbis. Jsou dvě, budeme vždycky mluvit jakoby za firmu a potom vlastně praktické zkušenosti z naší knihovny. Ta první novinka je výdejní box, který obchodní název je teda Verbis box, ale my jsme si tady ve Zlíně vymínili, že mu nebudeme říkat Verbis box, máme to i ve smlouvě a používáme výraz knihobox, protože si myslíme, že to mnohem víc mluví, že ten čtenář s nás pochopí, o čem je řeč. Je to tedy kompletní řešení non-stop knihovny, protože je to nejenom výdejní, ale současně i návratový box. Je to univerzální řešení pro všechny knihovní systémy, nejenom pro knihovní systém Verbis, protože je implementována podpora protokolu SIP2 a už je to rozjeto i na několika různých jiných systémech. Pokud je to provozováno ve Verbisu, tak to má vlastní modul. Samozřejmě s kterýmkoliv knihovním systémem je to napřímo propojeno s knihovním katalogem. Jednou z velkých výhod Verbis boxu je to, že je tam možný autonomní napájení ze solárního panelu, což můžete vidět právě i u nás. Ten náš knihobox stojí na této straně budovy směrem k nádraží. Kdo se budete chtít podívat, klidně vás tam pak zavedu. A stejně, jako si může knihovna vybrat, jestli to chce napájet ze sítě anebo ze soláru, tak si může vybrat, jestli pro ovládání bude používat čárový kód anebo RFID technologii. Má to samozřejmě úplně strašně jednoduchou obsluhu a ten box je modulární a velmi variabilní ve vzhledu i nastavení. Je v mnoha různých provedeních i co do počtu schránek, šířky, výšky a tak dál. Celkově, a teď mluvím i za knihovnu a nejenom za firmu, musím říct, že pokud jde o vlastnosti a funkce, které ten box má při porovnání s jeho cenou, tak je tam opravdu v těch zařízeních, které jsou na trhu, velmi dobrý poměr cena výkon i s uvážením toho, že to zvládá RFID. Tady vidíte některé z aktuálních instalací, momentálně je tedy 10 instalací a 5 dalších se chystá v letošním roce. Z těch 10 funkčních zatím 5 podporuje i vracení a jedna z krásných vlastností toho boxu nebo toho technického řešení je to, že to vracení je tam možné implementovat i dodatečně, protože ve všech těch boxech vlastně to řízení neprobíhá přímo v tom boxu nebo v té knihovně, ale vlastně mimo na externích serverech, takže je možné tu funkcionalitu zapnout i potom. Ještě jsem chtěla poznamenat, že vidíte, že box je v provozu i na Tritiu, v Orlové a bude v provozu na knihovním systému Evergreen v Jaboku. Tady vidíte náš box, my jsme zvolili trošku odvážnější grafický design, knihy na dosah. Ten box vidíte i, že má trošku jinou úpravu té střížky, máme ji otočenou obráceně právě protože potřebujeme chytat sluníčko jenom z téhle strany, protože z druhé to stíní knihovna. Samozřejmě ten box má ve správě a ovládání spoustu funkcí, které asi očekáváte, protože mnozí sami takové boxy máte, spousta informací o těch aktivních zásilkách, dokáže to prioritizovat přiřazování boxu podle velikosti nebo umístění i podle třeba věku čtenáře, že dětem to dá níž. Může knihovník ručně změnit přiřazenou schránku, rozdělit nějakou tu velkou zásilku, dá víc balíčků a tak dál. Box sám hlásí, že má nějaký problém, neustále se monitoruje stav napájení a stav síla signálu a posílá to notifikace. Z pohledu čtenáře opět to, co asi čekáte, objednávka přímo v katalogu, ale i možnost dodatečného přesměrování nějaké dřívější objednávky do boxu, samozřejmě veškeré notifikace přes SMS a e-mail a vyzvednutí co nejjednodušší, tedy bez průkazu a pouze na PIN. Je to vymyšlený docela dobře, vypůjčení v systému proběhne i hned po vyzvednutí čtenářem, ale není nutný, aby ten box měl RFID desku v každé té schránce, takže pak i cenově to nevychází tak strašně, že to není úplně nacpané technologií.
Pokud jde o vracení, tady je zvolené takové trošku méně obvyklé řešení. Vrací se nikoli do nějakého vhozového boxu, třeba mechanického, ale vrací se do těch jednotlivých schránek. Čtenář přijde a pokud chce vrátit, tak mu stačí, aby na tom RFID snímači nebo čárovým kódem načetl libovolný jeden jediný dokument z naší knihovny. Pokud box pozná, ano, to sem patří, tak mu otevře některou volnou schránku, čtenář tam strčí celou hromadu knih, zavře to a má vyřešeno. V tom okamžiku teda neprobíhá samotné vrácení, to proběhne až poté, co knihovník, kterému dojde v zápětí notifikace, že čtenář něco vrátil do boxu, tak to vyzvedne, přinese sem a tady u nás to prožene vracečkou. To je takové, jako čtenáři někdy očekávají, že se to vrátí okamžitě po tom, co to strčí do toho boxu, ale tohle technicky právě řešit nešlo jinak. Samozřejmě může tak vracet za víc čtenářů najednou a nemusí nosit ten čtenářský průkaz, stačí mu jenom ta knížka. Tady mám od pana Štefana nějaká čísla pro všechny těch 10 instalací. Vidíte, kolik objednávek a dokumentů se už od začátku provozu těch boxů, což je někdy rok 2023, uskutečnilo. Tady je graf rozložení do dní v týdnu, začíná to trošku netypicky nedělí. Tady je vyzvednutí podle času, tam dominuje nikoli teda doba, kdy je knihovna zavřená, tedy noc, ale poledne. A to můžeme dosvědčit i u nás. Tady je jiný graf a to je využití kapacity boxu za poslední 3 měsíce v procentech. Je tady těch 10 instalací, my jsme druzí s nějakýma 46% vede Žďár. Tenhle graf může být trošku zavádějící v tom, že některá knihovna se jeví jako, že ten box používá výrazně víc a jiná méně, ale ono se to dost může odvozovat i právě od toho, jak ten konkrétní box je veliký a jak dobře knihovna odhadla velikost nebo počet schránek. Tady vidíte poslední graf, jak dlouho si čtenář vyzvedl zásilku. Vidíte, že to fialové je 0 až 1 dní a zelený je 2 až 3 dny. Takže naprostá většina čtenářů opravdu reaguje velmi rychle, byť, jak bude kolegyně říkat, máme možnosti i urgovat. A teď už právě předám slovo kolegyni a ta vám řekne nějaká konkrétní čísla od nás. Před těma 2 rokama, když na ESK pan Štefan ten Verbisbox vlastně představoval de facto poprvé, tak já jsem si říkala v publiku, že je to jako super, ale že škoda, že my už jsme svůj vlastně výdejní box měli. Byl to konkrétně teda Penguin Box, ale ukázalo se, že to řešení dlouhodobě úplně nevyhovuje. Byla tam příliš složitá objednávka vlastně pro čtenáře, protože to nebylo napojené přímo na knihovní systém, takže si čtenáři museli poslat mail, aby jsme jim tu objednávku nebo rezervaci do toho boxu přesunuli. A jak je vidět tady na téhle tabulce, tak z nějakých 33 000 rezervací a objednávek, tak pouze 60 dokumentů se půjčilo právě přes ten Penguin Box. V těch letech předchozích to bylo v zásadě jako stejné čísla. Naprostou většinu těch objednávek do toho Penguin Boxu si dával zpravodaj České televize, takže kolikrát tady přijíždělo jenom jako auto a objednávky zmizely. A fakt jich bylo jako málo. No, takže my jsme se loni vlastně rozhodli teda se přesunout do Verbixboxu. Ten rozdíl je patrný na první pohled. Teďka za ty 4 měsíce od začátku roku, tak už je tam vyzvednutých, nebo uložených a vyzvednutých přes 1000 knížek. Tohle jsou data někdy teda z dubna, takže ten květen už je taky někde jinde. No a hlavní teda výhody pro nás, nebo pro čtenáře. Je to jednoduché objednání přímo z toho webového katalogu, takže při vytvoření té objednávky rezervace už si to vlastně přímo můžou teda odkliknout, že chcou objednávku do toho knihoboxu. A pro nás je tam jednoduchá kontrola obsazenosti těch jednotlivých boxů. Je tam možnost urgence, vlastně tam máme tu možnost odeslání zprávy. Můžeme si generovat PIN nejenom na ten servis, ale i když třeba něco zapomeneme, nebo naopak, když čtenáři zapomenou vyzvednout ten box.
A je to, jak zmiňovala kolegyně, tak tam máme možnost vyzvednutí i tedy vrácení těch jednotlivých dokumentů. A pro nás je hlavně výhoda, nebo pro naše čtenáře je hlavní výhoda to, že tím, že ho máme na té severní straně, kde je vlastně příjezd kolem knihovny, tak spousta čtenářů opravdu jenom přibrzdí auto, vyzvednou si knížky z boxu, vloží tam dokumenty, které chtějí vrátit a vlastně během 5 minut jsou zase pryč a nemusí tady hledat místo na parkování. Jak jste si všimli, tady je to opravdu velmi obtížné. Tohle je ještě teda ukázka rozhraní toho webového. Takhle vlastně teda vypadá z portára ten box. Vidíme tam ty statistiky té voltáže a případně teda připojení na internet a je tam vidět i to, jestli opravdu odešel e-mail a SMS-ka vlastně s tím pinem k vyzvednutí. To vyzvedávání i vkládání pro čtenáře je velice jednoduché, zvládne ho i opravdu malý čtenář, zvládne ho to i můj 10letý syn. A pro dětské čtenáře teda přednostně systém vybírá schránky v té dolní části, pokud je to možné. Samozřejmě, pokud bude box plný, tak už vlastně nezbyde nic jiného, než to dát nahoru, ale v takovém případě jsme schopni to třeba potom i přesunout nebo pomoci vyzvednout. Nejvíce ho tedy využívají čtenáři, kteří opravdu jenom projíždí autem a hrozně rádi ho využívají tady i k vracení. Bohužel tam ty statistiky nejsou úplně jako přesné, protože se načítá vlastně jenom jeden ten kód, jeden RFID, ale pak v té schránce může být klidně 25 dokumentů a nám vlastně přijde jenom jeden PIN, na který můžeme vyzvednout třeba i 7 schránek. Nejvíce těch vrácených boxů jsme měli přes letošní velikonoční víkend, kde jich bylo asi 12 nebo 13 a bylo tam opravdu hodně knih za ty 4 dny, co jsme měli zavřené. Nejvytíženější, jak říkala kolegyně, tak ho máme tady ráno, vlastně před otvírací dobou knihovny mezi 8. a 9. a potom kolem poledne, kdy se nám hrozně často stává, že přijdeme k boxu, vytáhneme vrácené dokumenty, dáme tam nové dokumenty pro čtenáře a než se kolegyně vrátí zpátky do výpučních pater, tak už je tam další vrácený box, takže jdeme zpátky dolů. A pak tam mám ještě teda poslední graf, což je teda využití knihoboxu jednotlivými čtenáři. Není jich úplně moc, je jich nějakých 300 jednotlivých čtenářů teďka. Je tady vidět, že těch 129 čtenářů zatím použilo box jenom jednou, že si to vlastně vyzkoušeli a zjistili, že to není úplně pro ně, že si radši zajdou za náma do patra. Ale máme více než 21 čtenářů, kteří ten box využívají více než jako častěji. A z toho teda máme jednu čtenářku, která slouží noční, dost často vyzvedává box třeba v 10, v 11 večer nebo naopak ve 4 ráno. Zároveň nám tam knížky i vrací a za poslední 4 měsíce jsme v zásadě v knihovně neviděli, protože si prostě jenom rezervuje knížky a jenom si je vyzvedává přes knihobox. Tak, to je za mě všechno a znova předávám slovo Libě. A já se posunu k té druhé službě, kterou budu prezentovat a teď budu současně teda mluvit jak za firmu KHPSIS, tak za knihovnu. A to byla autentizace čtenářů bankovní identitou, tedy Bank ID, což byl projekt, na který jsme získali dotační podporu z VISKu 8 loni. A byli jsme tam jako řešitel projektu s tím, že ten výsledek, ta funkcionalita pak bude dostupná pro všechny knihovny s Verbisem zdarma. Podobně to měly i ostatní knihovní systémy, mělo by to být teď už teda implementováno ve všech těch knihovních systémech. Předpokládám, že asi všichni Bank ID používáte, takže víte, co to je, digitální ověření totožnosti a možnost bezpečného přihlášení online do spousty úřadů, firem a také do knihoven. Jaké to má výhody v knihovně? Samozřejmě v první řadě to dává možnost vzdálené registrace bez osobní přítomnosti a tudíž knihovna má nástroj na nábor nových čtenářů, ale současně je to také možné využít jako autentizační nástroj pro přihlašování ke čtenářskému kontu pro ty čtenáře, kteří se registrovali dřív třeba klidně osobně.
Výhoda propojení s Bank ID je také v tom, že se aktualizují osobní údaje, jakmile ten čtenář třeba změní jméno nebo změní adresu, tak banka to okamžitě má, ta je napojena na státní registry, takže tato zjistí okamžitě a nám se to do systému vlastně propíše samo. Takže čtenář přijde nám nahlásit změnu jména, my už to víme. Samozřejmě je to komerční řešení, jsou i jiné nástroje, třeba Moje ID, které u nás máme v provozu taky už několik let, ale vzhledem k tomu, jak masově využití bankovní identity u nás rozšířeno, bankovní identitu má 6,5 milionu obyvatel této země, tak se ukazuje, a naše čísla to potvrzují, že je to pro čtenáře nebo pro občany první volba. Vždycky, pokud si můžou vybrat, tak si vyberou radši tu bankovní identitu, než to Moje ID. Pokud porovnáme čísla získaných nových čtenářů z Bank ID a z Moje ID, tak to není rozdíl řádu, to je rozdíl 2 řádů. Zatím autentizaci bankovní identitou využívá 7 českých knihoven, ale počítám, že právě díky tomu, že to bylo implementováno do všech knihovních systémů, tak ten počet knihoven rychle poroste. Co je nutné udělat, krom toho samotného technického nasazení do systému, tak je uzavřít smlouvu se společností Bank ID a zaplatit aktivační poplatek, který je 5 000 korun. Potom se platí měsíčně, fakturace vždycky podle počtu těch čtenářů, kteří ten autentizační přístup využili, ale funguje to na principu předplatného, kdy za toho čtenáře zaplatíte jenom jednou a dalších 12 měsíců může využívat třeba to přihlašování do konta vlastně neomezeně. Ty částky, které se platí, jsou buď 20 korun při té službě, která se jmenuje Identify, a tu si můžete dát analogicky třeba k té nové registraci, protože se tam získává z banky vlastně kompletní sada osobních údajů. Existuje ještě i rozšířená varianta, kdy banka předává i číslo občanky. To jsme usoudili, že nechceme, protože to nepotřebujeme a taky protože to stojí 60 korun za osobu. A potom ta jednodušší služba, kdy nejde o předávání osobních údajů, ale jen to samotné přihlášení, tak tam se platí 10 korun za rok za čtenáře a pokud by náhodou potom bylo potřeba využít tu vyšší službu Identify, tak už se doplácí jenom rozdíl a ne celá částka. Naše praxe. My jsme zavedli vzdálenou registraci přes Bank ID asi v polovině prosince loňského roku a když jsem teď analyzovala data, teď tedy zhruba k tomu 10. 11. květnu, tak víme, byť musím teda konstatovat, že statistické výstupy zatím ještě pořád ladíme, protože ono je někdy velmi těžké říct, jestli se ten čtenář vlastně registroval vzdáleně nebo ne, jestli ho máme potom teda ve statistice vykázat do té správné kolonky nebo ne, protože jsme zjistili, že praxe je velmi pestrá a mnoho čtenářů sice to Bank ID využije, ale potom přijde i osobně v zápětí, třeba za hodinu přijdou a vyřídí si ještě i průkazku. Takže z těch našich čísel víme 100%, že nám přinesla za toto období vzdálená registrace nejméně 105 nových čtenářů. To jsou ti, kteří se zaregistrovali přes Bank ID, prošli celým tím procesem, dokončili to a zaplatili poplatek. Dalších 68 to udělalo taky, ale pak přišli ještě osobně. Takže to využili jakoby zrychlení, zjednodušení nebo prostě prvotní impuls, zaregistrují se do knihovny a pak je napadlo, že se přijdou ještě i podívat. Nebo prostě, že potřebují i nějakou naši fyzickou službu, nejenom služby online. No a dalších 28, tím sice prošlo, ale nezaplatili ten poplatek. Prostě si to vyzkoušeli a pak usoudili, že za 200 jim to nestojí. Tady je důležité říct, že i za tyto čtenáře my jsme zaplatili těch 20 korun na rok, ale máme šanci, že třeba část z nich ještě ten poplatek zaplatí, že si na to vzpomenou dodatečně a že se našimi čtenáři skutečně stanou. Takže celkem za to období víme určitě, že zhruba 200 osob to využilo proto, aby se zkusili přihlásit do knihovny. A potom víme taky, kolik lidí nám fakturovalo Bank ID, což bylo 407 osob. Tady se vám může zdát, proč je to jako 2x tolik, ale to jsou právě ty osoby, které to nepoužily pro registraci, ale pro ten vstup do konta a za které se platilo těch 10 korun na rok.
rok. A pokud je o to přihlášení do konta, tak tam víme, tam nám systém počítá, že proběhlo v tom období nejméně 1041 těch sessions přihlašovacích s využitím té služby Connect. Takže ti čtenáři, kteří to používají, tak to používají opravdu velmi intenzivně. Ono je to pro ně vlastně strašně šikovné. Nemusí si pamatovat přihlašovací jméno a heslo a prostě jdou tak jako do banky, tak jdou do knihovny. Ta implementace toho Bank ID do knihovního systému měla spoustu parametrů. My jsme chtěli, aby to bylo hodně variabilní, aby knihovna si mohla vlastně spoustu věcí sama upravit a nastavit a nějakým způsobem si třeba i vymezit, kterým čtenářům to dovolí a kterým ne. Trvali jsme i na tom, aby kromě těch kontaktních údajů mailu a telefonu, který získáme z banky, tak jsme mohli evidovat ještě i nějaké další sekundární, které ten čtenář prostě používá, třeba protože je má propojené v e-výpučkách s Palm knihami. My jsme ještě, kromě té implementace Bank ID, tak jsme se rozhodli, že uděláme ještě něco navíc. A z vlastních zdrojů jsme si v knihovním systému doplnili ještě další funkcionality, které nemáme teď spuštěné, máme je dokončené, ale budeme je pouštět příští týden pravděpodobně. A které dovolí vlastně kompletní správu čtenářského konta online. Protože doteďka to bylo tak, že čtenář teda, pokud přišel, zaregistroval se tady třeba fyzicky a jako student a dalších několik let už si tu registraci prodlužoval jenom tím, že zaplatil online prostě poplatek na další rok, který mu systém generoval stále ve stejné výši, v té zvýhodněné. A my jsme vlastně neměli kontrolu, jestli pořád ještě je student nebo není student, pokud jsem fyzicky nepřišel. A teď budeme mít možnost tohleto všechno řídit a kontrolovat a současně čtenářům nabízet tu slevu i těm, kteří sem fyzicky nepřijdou, protože se zaregistrovali přes Bank ID. Máme nachystáno, implementováno jednak automatické přiřazování čtenářských kategorií podle věku, což už máme funkční teď i u toho Bank ID, že když Bank ID použije teda čtenář nad 65 let, tak automaticky ho systém nastaví jako důchodce. Máme tam teda teď nachystány nějaké automatické přechody z kategorií do kategorií podle věku. Máme napojeno online ověřování platnosti ISIC a ITIC průkazů, takže vlastně studenti a učitelé automaticky dosáhnou na tu slevu, aniž by oni museli žádat. A pokud čtenář nemůže využít tady některé z těch automatických procesů, ale prostě má pocit, že on má nárok na zvýhodněný poplatek, tak tam máme i funkcionalitu, která dovolí požádat o ten poplatek a uploadovat doklad, nějaké potvrzení, kterým on prokazuje, že on je učitel, ale nemá ITIC, ale přesto by chtěl teda získat ten poplatek levnější. Knihovna obdrží notifikaci a knihovník to schválí, zamítne do systému, se to propíše a čtenář si online zaplatí, aniž by se musel přijít. Tohle je jedno z našich hesel. Moderní knihovna je přehledná a přívětivá. Pojďme si to všichni zjednodušit, jak knihovníkům, tak čtenářům. A rozloučím se tímhletím. Rozloučím se tím, že vám ukážu vizuál, kterým to propagujeme, a ukážu vám možnost, jak za 2 minuty vašeho času s použitím vašeho mobilu a případně, pokud opravdu se budete chtít stát naším čtenářem, také za cenu 200 korun, se můžete okamžitě stát naším čtenářem. Vím, že to někteří už udělali. Vím, že včera pan Brožek si stěžoval, že to možná nestihne si tady vyřídit průkazku, tak teď za 2 minuty to stihne. A pokud někdo budete mít ještě další dotazy nebo budete chtít vědět naše zkušenosti s tím, jak to funguje a jaká je odezva čtenářů, tak jsem vám potom k dispozici tady v kuloárech. To velmi pozitivní, co z toho zjišťujeme, je to, že čtenáři, kteří tuhle službu používají, patří do střední věkové kategorie. Jsou to 30-tníci, 40-tníci, 50-tníci. Je to přesně ta věková kategorie, kterou máme velký problém do knihovny dostat a kterou máme velký problém oslovit, protože se prostě míjíme. Takže Bank ID je nástroj k tomu, aby to tak nebylo. Děkuji.